Zdravím rodinu Boží po celém světě, která má naději Božím království. Jsem Lee Sing-min, lektor Bartolomeova kmene a budu dnešním moderátorem. Dobrý den. Vítám každého, který se účastní Shincheonji online semináře na svědectví, proroctví a naplnění knihy Zjevení Boží nové smlouvy. Nyní seminář je překládán do různých jazyků po celém světě. Mnoho pastorů po celém světě, kteří viděli tento seminář, nám posílají mnoho zpráv, mnoho pozitivních reakcí. Chtěl bych vyjádřit vděčnost každému, kdo se nyní dívá na tento seminář. Skrze dnešní slovo věřím, že to bude další den, kdy přijmete milost a porozumíte Božímu slovu. Předtím, než začne seminář, pojďme vzdát modlitbu. Svatý Otče, který jste zdrojem veškerého života a požehnání plný lásky a milosti, děkujeme vám za to, že jste dovolil dnešní den. V tomto čase, kdy proroctví knihy Zjevení Boží nové smlouvy byla ustanovena skrze krev Ježíšovu před 2000 lety, byly naplněny, veďte tento vzácný čas, abyste mohl být oslaven. To se modlím v Pánu Kristu Ježíši, který je zachránce našich životů. Amen. Svědectví na proroctví a naplnění Zjevení Boží nové smlouvy, následující kapitolu 12, o které jsme se učili minule, dnes se budeme učit o kapitole 13. Přivítejme vedoucího kmene, Bartolomeova kmene, Kwang Jol-ju, který bude dosvědčovat dnešní slovo. Pastoři, studenti teologie a věřící celého světa, kteří mají naději v nebe a věčný život. Rád vás vidím. Děkuji vám za to, že jste se připojili na Shincheonji online seminář. Já jsem vedoucí kmene, Kwak Jong-ryol, který byl vyvolen ve jménu apoštola Bartoloměje. A dneska, po té, co jsme skončili minule, tak já vám budu dosvědčovat obsah Zjevení 13. Ano, název Zjevení semináře číslo 10. Dneska se podíváme na vyvolaný lid, který dostal Cejšelmy a zradil. A Zjevení kapitola 13, tak tady se nachází 666, což je něco, na co jsou všichni věřící tak moc zvědaví, že? Co vlastně víte o 666? To slovo, o kterém dneska budeme mluvit, tak já vám dám vědět o naplněné skutečnosti, takže prosím, poslouchejte pozorně. Za prvé, tak je tady ten přehled, shrnutí. Hlavní kontext, na který se dneska budeme dívat, byl zaznamenán apoštolem Janem. Poté, co on viděl ve vizi před 2000 lety, tak když se to slovo naplně, tak už to nejsou doslovně ty postavy, které byly ve vizi, ale je to fyzické naplnění a fyzické entity, které se naplnily a které se objevily. Je to Bůh, který přislibuje a on přichází a naplňuje tyto sliby. Bůh, který prorokoval Abrahamovi, tak přišel k Mojžíšovi, aby to naplnil. Taky Bůh, který prorokoval starozákonním prorokům, tak přišel k Ježíši a naplnil starozákonní proroctví. Stejně tak, proroctví Nového zákona, tak jsou také naplněna skrze Ježíše, který je prorokoval. Předtím, než zjevení byla naplněno, tak bylo zapečetěno tajemstvími a nikdo je neznal. Ale když je to naplněno, tak jako právě ty entity, které se objevily, tak je nemožné lhát.
Takže v tento čas tak já budu dosvědčovat o proroctví zjevení a dokonce i o naplněné skutečnosti a všech těch realitách. Ježíš řekl, že ti, kteří jdou do nebe, jsou ti, kteří drží to slovo ve zjevení bez přidávání nebo ubírání. Z tohoto důvodu tak já doufám, že všichni pastoři všech církví tak budou poslouchat dobře tady ty slova, porozumím a naučí je taky své věřící, své členy. Aby všichni jsme mohli jít do nebe. Bez toho, aniž bychom ubírali nebo přidávali ke zjevení, ale takže budeme věřit a plně porozumíme všem proroctvím. Také to místo naplnění je ve svatyni stánku ve zjevení 13. Tam je to svatyně nebe. Ta naplněná skutečnost je nebe, což je svatyně stánku. Proč se o tom říká, že to je nebe? Je to proto, že to je místo, kde je sedm hvězd. Těch sedm poslů se zjevení 1, 2 a 3. Jelikož se tam objevují tady ty hvězdy, tak tam musí být nebe a obloha, že? Matouši 24, 29 a ve zjevení 6, tak ta obloha, kde slunce, měsíc a hvězdy potemněly a padly, tak jde o stejné nebe. Ta scéna těchto naplněných událostí ve zjevení 13, tak je to taky ten stejný, ta stejná svatyně stánku. Tady z toho důvodu, tak svatyně stánku sedmi zlatých svícnů, kam Jan posílá dopisy ve zjevení 2 a 3, tak je to stejné místo jako svatyně nebe ve zjevení 13. Obsah té skutečnosti je o šelmě, která je se sedmi hlavami a deseti rohy a vychází z moře a válčí a vítězí nad svatými ze svatyně stánku a umístí cejch šelmy 666. Tohle je práce. Tohle je práce zrady a záhuby. Stejně jako vidíme ve slově 2. Tesalonickým 2, veršů 1 až 3. Po zradě zrady a záhuby Bůh přislíbil, že to věčné království bude ustanoveno a bude tu práce záchrany. Proto já doufám, že všichni, poté co si ověříte tady ty proroctví a naplněné skutečnosti zjevení 13 dnes, tak přijdou do království nebeské a vejdou do naděje. Tak podívejme se na vztah mezi zjevení 12 a zjevení 13, o které se učíme dneska. Ohledně toho pořadí, tak zjevení 12 je až po zjevení 13, protože když se podíváte na ten obsah, tak tomu porozumíte. Události zjevení 13, tak se staly před zjevením 12, která se objevila později. Zjevení 13, tak tam je ta šelma z moře, což je těch sedm hlav, a ta šelma z deseti rohy, která vchází do svatyně nebe. Tohle je první válka z válek ve zjevení. A tahle šelma, která dostává pravomoc vládnout tím, že zvítězila, tak ona teďka pořádá tu válku proti malému chlapci a bratrům ve zjevení 12. Tohle je druhá válka. Během druhé války tak šelma prohrává a je vyloučena z nebe. My jsme se naučili tohle ze zjevení 12. Takže tím, že držíme tady tohle v mysli, tak před druhou válkou ve zjevení, tak první válka ve zjevení 13 se odehrála. Tak prozkoumáme slova tady té kapitoly dnes. Také kapitola 13 a 14, tak jsou kontrastní kapitoly. Zjevení 13 ukazuje, že to, že dostali ten cejch šelmy, tak výsledek toho je peklo, ale ve zjevení 14, tak tam vidíme pečeť od Boha a Ježíše. Ti, kteří mají, tak můžou se dostat do nebe. Proč si myslíte, že dosvědčují o porovnávání těchto dvou kapitol? Je to proto, abychom my šli do nebe. Protože cejch šelmy a pečeť Boží
Rozhodují o tom, jestli půjdeme do nebe nebo do pekla. Je to pro všechny věřící, aby věděli, o čem je celých 666. Takže skrze obsah zjevení 13, tak se naučíme dnes. Skrze to se dozvíme jasně o tom, co znamená tohle 666. Za prvé, tohle je klíčový pojem zjevení 13. Zjevení 13 může být rozděleno do dvou částí. Za prvé je to od veršu 1 až 10, je to o šelmě se 7 hlavami a 10 rohy, která vychází z moře. A tahle šelma vycházející z moře, což je svět, tak vchází do svatyně stánku. Šelma dostává pravomoc od draka, což je Satan, a má teďka pravomoc bojovat a vítězit nad členy, nad svatými. Za druhé je to od verše 11 až 18. Je to o šelmě ze země. Říká se o ní, že tahle šelma ze země udělá obraz šelmě z moře. A každý, kdo se neklaní tady té šelmě z moře, tak bude zabit. Tak je to ten, který nutí svaté, aby přijali tady ten cej šelmy 666 na jejich čela a na jejich pravou ruku. Abychom věděli, co znamená ten cej 666, tak pro ně musíme vědět, co znamená 7 hlav a šelma z 10 rohy a kdo jsou ta šelma ze země, odkud jsou, kam vcházejí a co dělají. Abychom znali tu realitu šelmy a nedostali cejch šelmy, cejch draka, který dává. Dneska skrze svědectví zjevení na zjevení 13 na tuto kapitolu, tak já doufám, že se můžete ověřit tu realitu cejchu šelmy, abyste nedostali cejch šelmy, ale dostali pečeť Boha a Ježíše a dostali se do nebe, ve které doufáme. Potom pojďme se přečíst verše 1 až 2. Zjevení 13, verše 1 až 2. Tu jsem uviděl, jak z moře vystupuje šelma, která měla 10 rohů a 7 hlav. Na svých rozích měla 10 diadému a na svých hlavách jména urážející Boha. Ta šelma, kterou jsem uviděl, byla podobná levhartovi, její nohy jako tlapy medvěda a její tlama jako tlama lví. A draky dá svou sílu, svůj trůn a velikou pravomoc. Amen. Ano. Zjevení 13, 1. Tak tam je šelma, která vychází z moře. Co je šelma, která měla 10 rohů a 7 hlav? Tu jsem uviděl já, kdo to je, tak to je Jan. Když Jan uviděl tu šelmu z moře, tak vypadala jako levhart, měla tlapy medvěda a tlamu jako tlamu lví. Taky měla 7 hlav a 10 rohů. Tato šelma vyšla z moře. Ale ona nemá vzhled mořských živočichů. Přece v moři, tak tam žijou ryby. Tak jak může takovéhle stvoření přežít v moři? Takže, co vlastně viděl ten Jan? Jan musel zaznamenat přesně to, co mu Bůh ukázal ve vizi, že? Ve zjevení kapitole 1, 2 tak je napsané, že ten dosvědčil Boží slovo a svědectví Ježíše Krista. To znamená, že Jan musel zaznamenat přesně to, co on viděl. Když Bůh zjevil věci Janovi, tak on je ukázal v podobenstvích. Proč je ukázal v podobenstvích? Protože nikdo by neměl znát tajemství knihy zjevení. Také ve Starém zákoně, tak tam je zapečetěná kniha v Izajáši 29. A v Ezechieli 2 až 3 otevřený svitek je ukázán cenu člověka. A podle tady toho proroctví, tak Ježíš Kristus přišel a dosvědčil otevřené slovo Starého zákona. A v čase zjevení, tak je tu zapečetěná kniha a ve zjevení 5 a ve zjevení 10, tak zase otevřená kniha je ukázána Janovi. A tak je ve zjevení 22, 8 a 16, tam je napsáno, že Janovi bylo přikázáno, aby dosvědčil o událostech, které on viděl a slyšel. Protože je tu osoba,
která slyšela a viděla, tak my taky můžeme vidět proroctví. A nejenom to, ale také naplnění. Šelma, která vychází z moře, odkazuje k falešnému pastorovi ze světa. Matteovom 24:15 예수님께서 Ježíš říká: Sonjeja Daniele maranba. Když pak uvidíte ohavnost pustošení, o níž mluvil prorok Daniel, jak stojí na svatém místě. Kdo čte, ať rozumí. Matouš 24 je proroctví o skonání věku a o druhém příchodu. Ten důvod, proč řekl, že o níž mluvil prorok Daniel, tak že na konci věku porozumíme, tak to je ten důvod, že Daniel, ta kniha nebyla dokončena v minulosti, ale někdo jako Daniel se objeví v čase druhého příchodu. Bůh dal Danielovi hrozně moc vizí. Každopádně, ačkoliv Daniel sám je viděl a zaznamenal tato proroctví a tyto vize, tak on neporozuměl významu těch věcí, které on uviděl. Když jdeme do Daniela 12, tak Daniel viděl nějakou vizi, ale nebyl jí schopen porozuměl. Bůh řekl, tohle není pro tebe, Danieli, takže zapečeť tu knihu až do času konce. Slova, která by zapečetěna dokonce i pro Daniela, který viděl a slyšel od Boha, tak kdy si můžeme uvědomit tahle slova? Je to v tom přislíbeném čase skonání věku, kdy fyzické naplnění knihy Zjevení se objeví. Tak v tu dobu můžeme porozumět. Danielovi 2 až 7 Daniel vidí vizi ve verši 7, že 4 velké šelmy vyšly z moře a jejich sled byly jako lev, jako orel, jako medvěd a jako levhart. A ve verši 17 tam se píše, že svět, že moře reprezentuje svět a že ty 4 šelmy jsou jako 4 králové. Nebo to taky znamená, že to je pastor, který vychází ze světa. A v 1. Petrově 2.9 tam se píše, že rod vyvolený královské kněžstvo, národ svatý, že to jsou ti pastoři jako králové. A ve Zjevení 17, verši 15, tam se píše, že vody, které jsi viděl, kde ta smlnice sedí, jsou lidé a zástupy, národy a jazyky. Stejně jako jsme teďka popsali, tak je to zhromáždění lidí, nebo spousta lidí. To svět, do kterého patří věřící, tak je pod smilnicí a je to svět. Říká se mu svět a ten král, pastor, který vládne tomuto světu, tak je přirovnán k šelmě. Ale proč je pastor přirovnán k šelmě? Je to proto, že zvířata, včetně šelm, tak nemůžou rozumět Bohu ani jeho slovu. Ačkoliv je to slovo jim kázáno. Stejně v přísloví 32:3 je to člověk, který nemá ani boží poznání, ani lidskou rozumnost, tak on je jako zvíře, jako šelma. Tak z toho důvodu tak šelma symbolizuje falešného pastora, který nezná Boha a jeho slovo. Tak je ten důvod, proč tahle šelma je přirovnána k divokému zvířeti, jako jsou vy, nebo medvědi, nebo levhartové. Tak je to proto, že je to ten ničitel, který pohlcuje svaté, které jsou jako ovečky. Potom, co jsou ty rohy, které jsou na hlavě šelmy? Reprezentovat nějaké vlády, nebo školy, nebo nějaké společenské organizace, tak tomu vedoucímu se říká hlava. Tak takhle je to stejně s těmi hlavami. Ve Zjevení 17, tak tam jsou tady ty těchto 7 hlav, 7 králů. Oni taky odkazují na pastory, kteří vládnou nad věřícími ve světě. To jsou ty mnohé vody, ve Zjevení 17:15. Rohy zvířat jsou použité jako zbraň při boji a stejně tak, tak obrazný roh, tak znamená někoho, kdo má pravomoc, kdo bojuje ve jménu té hlavy, toho pastora.
A ve Zjevení 17.12, tak tam se píše, že těch 10 rohů je 10 králů, kteří královskou moc ještě nepřijali, ale pravomoc jako králové mají přijmout. To znamená, že ta hlava a rohy tak odkazuje na 7 pastýřů, kteří mají nějakou pravomoc a jsou jako ničitelé. Takže co znamená ta šelma, která byl dán trůn a pravomoc draka? Ve Zjevení 22 tam se píše o svázání draka, který je dávný drak a had. Takže drak reprezentuje zlého ducha. Satan dává autoritu, pravomoc tady té šelmě, falešnému pastorovi. Získat trůn znamená, že duchové, zlí duchové jsou s ním. A získat pravomoc znamená kázat slovo toho zlého ducha, což znamená satana, a dělat práci. Jinými slovy, tak pastor, který je jako šelma z moře, tak to není pravý pastýř, ale falešný pastor, který pracuje ne jako boží pracovník a reprezentant, ale jako satanův posel. Stejně tak, jako jsou to lidé, kteří jsou se satanem a s zlým duchem, tak stejně Bůh a Ježíš mají někoho, koho používají jako svůj trůn. A ve Zjevení 3.21 se píše, že tomu, kdo vítězí, ten, kdo vítězí, bude sedět s ním na jeho trůnu. Takže my bychom měli být schopni rozlišit trůn, na kterém sedí ten, kdo zvítězil, a trůn, na kterém sedí ničitel. Tak podívejme se na slovo Zjevení 13, 3 až 5. Zjevení 13, 3 až 5. A jednu z jejich hlav jsem viděl jakoby raděnou k smrti, ale její smrtelná rána byla vyléčena. Celá země na tou šelmou užasla. Poklonili se drakovi, že dal té šelmě svou pravomoc, a poklonili se také šelmě se slovy. Kdo je podobný té šelmě a kdo s ní může bojovat? Byla jí dána ústa mluvící veliké věci a rouhání. A byla jí dána moc, aby činila, co chce, po 42 měsíce. Amen. Tady se píše, že jedna z těch hlav byla raděna k smrti, ale ona byla vyléčena. Co znamená ta rána, která byla vyléčena? Ačkoliv je to naplněná skutečnost, tak já vám to vysvětlím. V ten čas pan Kim a pan Tak ze Stewardship Education Center se hádali o stejnou pozici, což byla pozice jako hlava, takže vedoucí. A tady v téhle hádce, tak pan Tak utrpěl, on nedostal tu pozici a měl zemětřesení v srdci a musel skončit v té práci a nebyl ve Stewardship Education Center. Takže ta rána, kterou utrpěla tady ta šelma, tak byla rána srdce, která byla způsobena tou hádkou o pozici nějaké pravomoci. Každopádně bylo řečeno, že ta rána byla vyléčena. To znamená, že rána tohoto srdce byla nějak vyřešena a ten pan Tak nakonec získal tu pozici jako vedoucí. A pan Tak se stal reprezentujícím pastorem 7 hlav a vykonával tu práci záhuby, takže celá země teďka uctívala šelmu a draka. Jako výsledek, tak lidé ze svatyně stánku, jako země, tak oni sloužili falešným pastorům jako šelmy a uctívali toho ducha satana, draka. Zjevení 13.5, tak tam se píše, že ta šelma činila, co chce, po 42 měsíců a dostala v pravomoc. Tak, co je ta pravomoc? Ve Zjevení 11.2, tam se píše, že šelma je jako pohan, která bude šlapat po svatém městě po 42 měsíců. A tady je psáno, že mu byla dána ústa mluvící veliké věci a rouhání. To znamená, že ta šelma dostala pravomoc kázat a vládnout po 42 měsíců, což je období záhoby.
A ta naplněná skutečnost je od září 1980 až do března 1984. Období záhuby bylo zaslíbeno už ve Starém zákoně. V Jeremiáši 25, 9 až 11. Tam se píše, že tato celá země, Judská Jeruzalém, bude sloužit pohanům po 70 let. Takže je to období záhuby po 70 let. Danielovi 9.2, tam se taky píše, že tam mají být trosky po 70 let. Takže stejně tak ve druhém příchodu pána, tak v Matouši 24.15 je psáno, že ohavnost a spustošení budou stát na svatém místě. Je jako práce záhuby. A taky ve verši 21 až 22 se píše, že ty dny byly zkráceny. Ve Starém zákoně to bylo 70 let, ale ve druhém příchodu tak je to 42 měsíců, což je 3,5 roku. Jako je potvrzeno skrze slovo zjevení. Ten důvod, proč Bůh zkrátil ty dny, bylo proto, aby lidé byli zachráněni v těle. Takže dneska, tak v čase druhého příchodu pána, tak vidíme, že ten slib není jenom o záchraně v duchu, ale v záchraně v těle. Po 42 měsíců období záhuby, tak jak je ve zjevení 12.10 napsáno, jako malý chlapec a já bratři bojují a vítězí, tak drak bude vyhozen ze svatostánku. A skrze tohle tak je napsáno, že teď Boží království a záchrana začíná. Další, přečteme si zjevení 13, verše 6 až 10. Zjevení 13, 6 až 10. Je otevřela svá ústa k rouhání se Bohu a rouhala se jeho jméno a jeho stánku, to je s těm, kteří přebývají v nebi. A bylo jí dáno, aby rozpoutala válku proti svatým a aby je přemohla. A byla jí dána moc nad každým kmenem, lidem, jazykem i národem. Budou se jí klanět všichni obyvatelé země, jejíž jména nejsou od založení světa zapsaná v knize života toho zabitého baránka. Malé, kdo uši, slyš. Kdo má jít do zajetí, půjde do zajetí. Kdo má být zabit mečem, musí být mečem zabit. Zde je svetrvalost a víra svatých. Amen. Tady v té pasáži, tak šelma válčí se svatými ze svatostánku. Podívejme se na to, kde se válka koná a jaké jsou ty následky. Místo tady této události je v nebi a nebe je místo, kde je slunce, měsíc a hvězdy. Ve zjevení 1, 2, 3, tak tam je 7 hvězd, takže je to to nebe. Když se podíváme na nebe, na oblohu, tak my si představíme nějakou fyzickou oblohu. Ale v Genesis 37, verše 9 až 11, Jakobova rodina je jako slunce, měsíc a hvězdy. Tak co je to místo, kde je slunce, měsíc a hvězdy jako nebe, tak je to místo Izrael. Jinými slovy, nebe odkazuje na Boží svatostánek, což je svatostánek, kde je 7 svatých svícnů. Duchovní Izrael. To místo, kde to bylo naplněno, oni nezveřejňovali vlastně nějaký název jiné církve, ale jmenovali se svatyně stánku, přímo takhle. Možná si říkáte, že to je zvláštní, když to slyšíte, ale svatyně stánku tak se stává důkazem toho, že to nebylo vedeno člověkem, ale že podle Božího přístupu to bylo naplněno. Tak se to píše, že ta šelma válčila proti svatým a že ta šelma vyhrála. Tak co byla ta zbraň, se kterou vyhráli? To by byla lež a je to pravomoc. Když
Tahle lež není jenom nějaká obecná lež, ale nepravda nebo svod, které byly vlastně uměle přidány nebo odebrány ze slova Bible, stejně jako vidíme v přísloví 36. I v čase Ježíšova prvního příchodu, tak učitelé zákona a farizové, tak oni pronásledovali Ježíše, říkali, že on je hereze. A oni bojovali se svými lžimi a s tím, že sváděli. A oni měli nějakou náboženskou pravomoc. Tak stejně to je dneska, že pastoři, kteří jsou jako šelma, tak oni vešli do tohoto svatostánku, oni pronásledovali svatostánek skrze lži a nepravdu a oni používali svoji světskou pravomoc a bojovali a vítězili vlastně skrze tohle nad svatými. A každý kmen, jazyk, národ, nad kterou vládne ta šelma, tak jsou lidé, tak jsou králové. Ten, který dostal otevřený svitek ve zjevení 10, tak mu bylo přikázáno, aby šel za těmito lidmi. A to jsou lidé, kteří patří k šelmě, včetně těch lidí, kteří vlastně patří do svatyně stánku, která zradila. Proč by měla být slova z otevřeného svitku být kázána těmto lidem? Je to kvůli tomu, že tihle lidé tak jsou pod tou vládou sedmi hlav a deseti rohů ve zjevení 13. A to jsou ti lidé, kteří byli chyceni vlastně Babyloniany ve zjevení 18. Ve zjevení 18.4 se píše a ve zjevení 17.14 vidíte, můj lidé. Lidé bylo řečeno, aby se z toho místa dostali ven, pryč. Takže co je ten výsledek těch, kteří uctívali šelmu? Jejich výsledek je takový, že oni skončí v hořícím jezeře Oně a Síry. Ve zjevení 14, 9 až 10 se píše, že kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu a přijímá se jich na čelo či na ruku, bude mučen v ohni a Síře a bude v pekle. Takže ve světě, kde je spousta lidí, je tu spousta věřících, ale bude to obrovský problém, když všichni z nich budou uctívat šelmu. A nejenom to, ale taky ve zjevení 17 a 18, tak se píše, že všechny národy padly a že všechny národy si vzali démona. Proto Ježíš říká Matouši 24.3, že čas druhého příchodu je skonání věku těch posledních dnů. Znamená to, že ten svět končí. Neznamená to fyzický svět končí, ale ten náboženský svět. Svět víry přichází ke konci i v prvním příchodě v Matouši 4. Tak tam Satan ukazuje všechna ta království, říká, že patří jemu. Lidé říkají, že věří v Ježíše a Boha. Je to velice jednoduché říct. Ale co je to, v co věříte? Znamená to věřit a držet slovo zaslíbení. My jsme čekali na to, až se tady ta proroctví stanou skutečností, ale když se to slovo naplní a ty pravé identity se objeví, tak je to jiné. Znamená to, že my potřebujeme mít úplnou víru a vytrvalost tím, že vidíme tu skutečnost, která se objevila podle těch proroctví. Ti, kteří věří v naplněnou realitu a chovají se podle slova proroctví, tak se ani nepokloní ničitelům, ani k ním nebudou patřit. Ale pokud někdo nevěří tady v to slovo, tak bude zničen touhle šelmou z moře. Z toho důvodu tak já doufám, že v budoucnu my všichni budeme moct plně rozumět slovu zjevení a získat úplnou víru a úplnou vytrvalost. V tento čas se přečtěme zjevení 13, 11 až 15. Zjevení 13, 11 až 15.
A uviděl jsem jinou šelmu vystupovat ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Vykonává všechnu pravomoc té první šelmy v její přítomnosti. Nutí zemi a její obyvatele, aby se klaněli té první šelmě, jejíž smrtelná rána byla vyléčena. Činí veliká znamení, takže nechá i oheň z nebe před zraky lidí sestupovat na zem. A svádí obyvatele země znameními, která jí bylo dáno učinit před očima šelmy. Říká obyvatelům země, aby učinili obraz šelmě, která měla ránu od meče a ožila. A bylo jí dáno, aby vložila ducha do obrazu té šelmy, takže obraz šelmy promluvil a způsobil, aby byli zabiti všichni, kteří se nepokloní obrazu šelmy. Amen. V tom případě, co je ta šelma, která vychází ze země? A za prvé, ve verši 11 se píše, a uviděl jsem jinou šelmu vystupovat ze země. Tohle je verš, který nám říká o tom, že ten, který vítězí, viděl šelmu ze země. Takže co je ta šelma, která vychází ze země? Abychom poznali cich 666, tak musíme poznat i tady tu šelmu ze země. Proč? Protože tady ta šelma, která je ze země, je 666. A realita je pan Hat ze svatyně stánku. Ta šelma, která vyšla ze země, tak byla ve svatostánku 7 zlatých svícnů a stal se jedním z ničiteli. Ve Zjevení 2.6 tak taky vyjadřený jako Nikolas, ve Zjevení 2.14 tak se mu obrazně říká jako Balám a ve Zjevení 8-9 tak obrazně je přirovnán k hvězdě Peliněk. Tady ten pan Hat ze svatyně stánku, tak to je on. Takže jaký je rozdíl mezi šelmou ze země a mezi šelmou z moře? Šelma z moře je někdo, kdo vyšel z moře, což znamená svět. A šelma ze země je někdo, kdo vychází ze země, což znamená svatyně stánku. Obě to jsou šelmy, takže tohle mají společné, že jsou oba ničitelé. Ten rozdíl je ten, že ta šelma z moře je někdo, kdo vchází do svatyně vlastně ze světa a ne ze svatostánku. Ale šelma, která vystupuje ze země, je někdo, kdo už byl ve svatostánku, což je jako země. Takže je to ničitel přímo ze svatostánku. Stejně jako ve Zjevení 2 až 3, tak je to ten Balák. Vidíme, že šelma ze země a šelma z moře, tak se staly jedno a staly se tím ničitelem. Takže podívejme se na to, co dělá tahle šelma ze země. Říká se, že šelma ze země mluví jako drak a vykonává všechno pravomoc té první šelmy. Ona mluví doktriny draka. Taky se tam píše, že on nutí zemi a její obyvatele, aby se klaněli té první šelmě. Znamená to, že nutí lidi, aby následovali tu šelmu z moře a ty falešné doktriny. Dál, tady se píše, že činí veliká znamení, nechá i oheň z nebe sestupovat na zem. Tohle není doslova oheň, fyzický oheň, ale víme, že kniha Zjevení je napsaná v podobenstvích a ve vizi. Takže když šelma ze země přináší oheň z nebe, tak to znamená, že posílá vlastně na zem ty falešné doktriny svatým. Svatým ze svatyně stánku a zabijí ty živé duchy tady tím slovem. Jeremiáš 5.14. Tam se píše, že to slovo je jako oheň. Taky v Lukášově 12.49 tam se píše, že přišel uvrhnout oheň na zemi. Znamená to, že fyzický oheň vyšel z Ježíšových úst. To není ono, že? Je to slovo pravdy,
které vyšlo z úst Ježíše. Je to, ale ten oheň z šelmy, tak je to falešná doktrína z úst falešného pastora. A ve Zjevení 9:17 vidíme tam ty koně a jezdce draka a vidíme tam taky pancíře a vidíme tam oheň, dým a síru a že spousta lidí zemřelo kvůli tomuhle. Ten oheň tady tak není zase fyzický oheň a smrt není fyzická smrt, ale je to duchovní oheň, je to falešná doktrína, která zabíjí ducha svatých. Takže je to duchovní smrt. A na druhou stranu, ale ve Zjevení 11, verši 5, tam se píše, že oheň vyjde z úst dvou svědků a zabije nepřátele. Neznamená to spálit tělo ohněm, ale spálit ducha nepřítele slovem pravdy. Takže to slovo a falešná doktrína, která vychází z úst šelmy ze země, tak se stává oheň, který zabíjí ducha svatých svatostánků. Takže jaký je ten obraz, který šelma vytvořila? Znamená to ten obraz, tu modlu, ustanoven ničiteli. Píše se ve Zjevení 2.20, že lidé jedli maso obětované modlám. Takže to je ta stejná modla. A je to to místo Zjevení 2 a 3 a Zjevení 13. To jsou stejná místa. Taky v Danielově 3, tak Nebukadnesar, babylonský král, tak on vytvořil sochu a zabil všichni, kteří se neklanili tady té soše. A ve Zjevení 13 šelma vytváří sochu, tady tu modlu a zabíjí všechny, kteří se nepokloní tomu obrazu. Takže co znamená ten obraz, co znamená obrazná modla? Je řečeno v Abakukově 2.18, že modly jsou falešní pastoři. A když se bavíme o modle, tak my si možná vlastně představíme nějakou sochu. Že třeba buddhisté jdou do chrámu, aby se tam poklonili nějaké fyzické soše. Ale tady to není ten případ. Fyzická socha nebo modla je to nějaký kus železa, který nemůže nějakým způsobem ublížit nikomu. Ale tady ve Zjevení se mluví o falešné pastýři, o nějakém člověku. Proroctví o tom, že šelma ze země učinila obraz té první šelmě, tak byl taky naplněn. A o co šlo? Tak bylo to 17 evangelistů ze svatyně stánku, kteří byli jmenováni na pastory. V ten čas, tak ten pastor jako šelma, tak on vyvolil 17 evangelistů a pomazali na pastory. Těchto 17 evangelistů nechodili do semináře ani nepromluvali. Pokud osoba, která nepromovala ze semináře, může být pomazána na pastora, takhle jednoduše, tak jaký je význam semináře? Tady z téhle události vidíme, že ničitelé opravdu byli velice skorumpovaní ve světě. A těchto 17 evangelistů původně ze svatyně stánku, tak se stali jedním z ničiteli a stali se tím s tou modlou a zabili ducha všech svatých ve svatyni stánku. A říká se, píše se tam, že všichni, kteří vlastně se nepoklonili tady té šelmě a tomu obrazu, oni byli vyhozeni ze svatostánku. Podíváme se na cich šelmy 666. Podívejme se na Zjevení 13, 16 až 18. Zjevení 13, 16 až 18. A působí, aby všem malým i velkým, bohatým i chudým, svobodným i otrokům byl dán cejch na pravou ruku nebo na čelo. A aby nikdo nemohl kupovat ani prodávat, leda ten, kdo má cejch, jméno šelmy nebo číslo jejího jména. Zde je moudrost.
Kdo má rozum, ať spočte číslo té šelmy. Je to číslo člověka a jeho číslo je 666. Amen. Ta nejvíc provokativní a zajímavá věc ohledně cichu 666 konečně se objevuje ve zjevení 13, 16 až 18. Věřící ostatní, tak co je ta realita 666? Je to opravdu nějaký QR kód ze světa? Nebo čárový kód? V tento čas já odhalím pravou entitu a pravou realitu cejchu 666. Abychom rozuměli tady tomu cejchu 666, prvně potřebujeme znát význam cejchu a pečeti. Nakonec, pečeť a cejch tak mají stejný význam. Ve zjevení 13 a 14 my můžeme naleznout informace o pečeti a o cejchu. Jedna je vlastně cejch je šelmy a draka a pečeť je Boží a Ježíše. V zjevení 13 tak ukazuje to lidi, kteří jdou do pekla tím, že dostanou cejch šelmy. A ve zjevení 14 tak budeme se bavit o těch, kteří jsou označeni Bohem a Ježíšem a jdou do nebe. Číslo 666 té šelmy také nazváno jako cejchem šelmy a odkazuje to na falešnou doktrínu a učení pastora šelmy. Cejch šelmy je doktrína a učení šelmy. V 1. Timoteovi 4, 1 až 2 tak se píše o těch, kteří v pokrytectví mluví lež a mají vypálené znamení na vlastním svědomí. Ti, kteří odpadli od víry a podlehli učení falešných duchů, takhle na druhou stranu v Janově 3, 31 až 34 píše se tam to, že ti, kteří přijali jeho svědectví, spečetili, že Bůh je pravdivý. To jsou ti, kteří uznali to slovo. Ale ve zjevení 13, tak cejch byl dán ve jménu šelmy. Pokud Boží jméno je Boží slovo, jako je v Janově 1.1, tak potom jméno šelmy, tak bude taky slovo, vlastně ta doktrína šelmy. Jinými slovy, dávat cejch ve jménu šelmy, to znamená, že vyučuje vlastně přijímá ty doktríny šelmy. Takže kdy dostali tady tenhle cejch? Kam to dostali? Na čelo, že ano. Taky můžeme zjistit, jak bylo to proroctví naplněno skrze tu naplněnou skutečnost. Kde bylo 17 evangelistů vyzveno na pastory? Kam byli označeni? Na čelo. A kam ještě dostali tady ten cejch? Na pravici, na pravou ruku. Ne na levou, ale na pravou. Znovu, tady to proroctví bylo naplněno v momentě, kdy členové svatyně stánku složili slib tím, že zvedli pravou ruku a uznali tady ty doktríny této šelmy. Konečně si to můžeme uvědomit. Takže co to znamená, že nikdo nemohl prodávat ani kupovat? Znamená to, že oni nemohli ani kázat, ani slyšet slovo bez tady toho cejchu. Matoušovi 13, 45 a 46, tak kázání slova se přirovnává k kupování perly. A taky v Matoušovi 25, tam se píše, že prodávání tady toho slova je jako obchodování s talenty. Nějaký obchod tak je jako prodávání a kupování. Takže ti, kteří nemají cejch, tak nemůžou prodávat ani kupovat. To znamená, že oni buď to nejsou vlastně vysvěceni, ale nebo nemůžou poslouchat.
Oni nemůžou ani kázat, ani poslouchat kázání. Šest, šest, šest je číslo jména šelmy. Takže jinými slovy, tady ta šelma ze země, tak je taky 666. A tady to číslo, 666, jako to jméno šelmy, mluví o Satanovi nepravém pastýři, který byl jako král Šalamón ve starém zákoně. Druhé paralipomenon, 9.13, tak tam je Šalamón a tak je ta váha zlata, které přivezli Šalamónovi, byla 666. A co udělal Šalamón? Podívejme se na to, kdo byl Šalamón skrze první královskou 10 a první královskou 11. Šalamón byl ten, který vytvořil štíty ze zlata a on vystavil vysoká místa v Jeruzalémě. Navíc byl to člověk, který vytvořil celý národ Izraele a nechal, aby ten národ patřil Satanovi tím, že sloužili falešným bohům. A tady v té kapitole Zjevení 13, tak šelma ze země tak zničí ten svatostánek, který symbolizuje duchovní Izrael s tou pravomocí, kterou dostala od šelmy z moře. Jak je zničila skrze ty Satanovy doktríny, potom vytvořila obraz šelmy 17 evangelistů a chránila je tím štítem, který vytvořila. Zároveň tak nechala, aby členové svatostánku svatí jedli maso obětované modlám a uctívali ty falešné modly. Tohle je úplně stejná činnost jako Šalamón. Realita dostání cejchu ve Zjevení 13 tak je událost, kdy jedna třetina lidí zemřela ve specifickou hodinu, měsíce a roce, jako ve Zjevení 9.15. Ten den a hodina může být dosvědčena skrze ty, kteří viděli a slyšeli ty události, jak se naplnily. Všechny tyhle věci tak se staly skutečností roku 1981, 20. září ve 2 hodiny odpoledne. Takže podívejme se na výsledek ten, kteří nevěděli, co je šelmy a dostali ho. Tak, jaký byl výsledek těch, kteří byli označeni tady tím cejchem šelmy? Je to jezero ohně Asýry a ti, kteří nedostali cejch, tak se účastní prvního vzkříšení. Zjevení 14, 9 až 11, tam se píše, že ti, kteří dostali cejch šelmy, tak budou trpět v hořícím jezeře ohně Asýry. Ale ti, kteří nedostali cejch šelmy, tak se budou podílet na prvním vzkříšení ve Zjevení 24 až 5 a budou královat s Kristem 1000 let. Tady jakými lidmi, jací lidé bychom měli být? Když si uvědomíte tu realitu toho, co znamená být vlastně, dostat tady ten cejch šelmy, tak já doufám, že skutečně uznáte slovo zjevení a vložíte si ho do srdce a stanete se lidmi, kteří jsou označeni boží pečetí a stanou se vlastně kněžími v božím království. Teďka věřící, kteří skutečně věří v proroctví a naplnění Bible, musí znát toho zaslíbeného pastýře, který bojoval a vítězil tady s tou šelmou ze svatostánku, která pohltila celý ten svatostánek ve Zjevení 13. Dnes proroctví a naplnění zjevení, proroctví zjevení 13 se naplnilo a nový Jan, ten, který zvítězil, tak se stal naplněnou realitou taky podle toho proroctví.
ta scéna toho uctívání modly, tak to je konkrétní událost 1981 20. září ve 2 hodiny odpoledne. V ten čas ta šelma se 7 hlavami a 10 rohy tak bude souzena ve zjevení 16 a taky to místo se rozdělí na 3 části a o tom se budeme ještě učit víc, když se budeme bavit o zjevení 16. Nový Jan, který viděl a slyšel události této kapitoly, tak bojoval a vítězil s šelmou skrze krev Ježíšovu a slovo svědectví. Skrze tohle tak Boží království bude ustanoveno. Tohle je ten čas, kdy přijde Boží království a kdy můžou s nimi, s Bohem přibývat věčně. Zjevení 13, na které jsme se dneska dívali, bylo naplněno v dnešní čas v Kvačonu ve svatyni stánku a zaslíbený pastýř Shinchonji, který viděl a slyšel všechny tyto události, tak bojoval a vítězil ve zjevení 12. A království Boží bylo ustanoveno v dnešní čas. Zatímco je to napsáno v Matouši 8:11-12, že ti, kteří přicházejí z východu a západu, tak budou stolovat Božím království a ti synové království tak budou vyhozeni ven. Bylo to kvůli tomu, že ti původní dědici, jako jsme viděli ve zjevení 13, tak oni zradili a oni uctívali pohanské bohy. Ti, kteří byli ale sklizeni z východu a západu, tak jsou ti, kteří jsou zrozeni z Božího semene a jsou označeni slovem. Tohle je způsob, jak 12 kmenů bylo ustanoveno. Příště tak se podíváme na sklizeň a na stvoření Božího království na hoře Sion. Skrze 14. kapitolu knihy Zjevení události druhého příchodu pána nejsou nějaké obecné znaky, ale je to, nebo nějaký zvuk, ale zvuk sedmé polnice, tak je čas, kdy se ohlašuje, že starý svět pominul a nový svět přichází, kdy první nebe a první země pominulo a nové nebe a nová země bylo stvořeno. Jelikož ta psaná proroctví byla naplněna bez přidávání či ubírání, znát a věřit tady v ta slova, že něco pomine a v to, co bude znovu stvořeno, tak je pravá víra v Ježíše Krista. Stejně jako Mojžíš a Ježíš svědčili podle toho, co viděli a slyšeli od Boha, dnes předseda Shinchonji Manhili, tak je taky ten, který dosvědčuje o tom, co viděl a slyšel od Ježíše, jako posel Ježíše ve zjevení 22, verši 16. Pastoři, ti, kteří navštěvujete semináře a svatí celého světa, kteří jsou bratry ve víře, tak je to obrovské požehnání, že všechny proroctví jsou dneska naplněna v ten čas, kdy my jsme se narodili, kdy žijeme. Takže všichni se staneme jedno s Bohem, který je zdrojem všech požehnání. O učení o Ježíše, o svobodě, lásce a míru, ti, kteří patří do Ježíšové církve, ti, kteří věří v Ježíše, se musí stát jedním. Pokud se staneme jedním, pokud se sjednotíme, tak válka skončí a světový mír bude nastaven a společně budeme žít v ráji. V lásce, ve svobodě a v míru postavme nebeský svět bez hříchu, bez zákona. My jsme jedno. Jsme jedno. Děkuji. Všichni se společně modleme. Bože Otče, který jsi plný lásky a milosti. Děkujeme za to, že jsi nám dovolil mít tento vzácný seminář
A děkujeme za to, že jsme mohli probrat slovo ze Zjevení 13. Skutečně děkujeme za to, že jsi otevřel tady tu knihu, která byla po 2000 let zapečetěna v tvojí pravici. Když Ježíš otevřel a všechny pečetě a doručil tohle svědectví skrze zaslíbeného pastýře. Skutečně tím, že si uvědomíme tady tu knihu Zjevení, pravé skutečnosti, nové smlouvy, prosím, požehnej všechny, aby mohli vejít do Božího království a věčného života. Prosím, nenech, aby nikdo neporozuměl, ale dej nám, prosím, oči k vidění a srdce k porozumění, aby všichni lidé na světě mohli neznát pravdu a mohli přijít do království Boha a věčného života. Já vzdávám díky za všechno a modlím se za všechno ve jménu Ježíše. Amen. Bora 어린 양이 시온산에 섰고 그와 함께 14만 4천이 섰다고 했습니다. 자, 여기서 말하는 어린 양은 바로 예수님을 뜻하죠. 예수님이 재림 때 어디에 오시는가? 바로 이 시온산에 오신다 이 말입니다. 예수님과 14만 4천을 연결시켜주는 만남의 장소가 이 시온산이죠. 이 14만 4천만 하나님과 예수님이 계신 그 천국으로 가야 되겠습니까? 이 말씀을 듣고 계신 모든 우리 목사님들은 먼저 말씀을 깨닫고 소속된 성도들에게 이 진리의 말씀을 증거하여 추수되게 해준다면 참으로 하나님 앞에 인정받는 최고의 목자가 될 것입니다. 시흥이 Přijali jste mnoho milosti z dnešního slova? Jak můžete vidět ve videu, toto pondělí lektor Imanjul z Petrova kmene vám doručí zprávu o Zjevení 14. Čas bude stejný jako dnes. Věříme, že se zúčastníte a přijdete pochopit vzácnou vůli Boží, kde je Boží království. Všem těm, kteří poslouchali slovo zjevení skrze tento seminář a kteří sdílejí tuto cestu do nebes krok po kroku, prosím, pokračujte na této cestě s námi až do konce. Pokud máte jakékoliv otázky nebo jste zvědaví na Šinčonji a jeho doktríny, prosím, kontaktujte nás na kontaktu, který je teď ukázán na obrazovce. Bude vám mile odpovězeno a poskytnuty veškeré informace. Nakonec bych chtěl vzdát slávu Bohu za tento čas a za to, že globální vesnice může být jedno v pravdě. Pojďme se pomodlit modlitbu Páně. Modleme se. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jak v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé království i moc, i sláva na věky. Amen. Tímto končí Šinčonji online seminář Boží nové smlouvy, zjevení, proroctví a naplnění proroctví a opravdu vám děkujeme, že jste se připojili na tuto cestu s námi. Naschledanou.